Jak se cítíš tady? Akurát trošku svého toho studena, ale jde to. Co říkáš na mámy plavky? Krásný. Čapujte do vody. Ej, ledovany, choďte do mě, zmrznete. Ne, mám strka. Ne, to půjď taky tam, půjď to půjď taky tam. Ukaž mi svou vagínu. Zvykli pecu do vody. Good morning! Guy. Tam je teplo, ale mě je zima. Tak to je led. Co mají led? Normálně v ledu. Myslím, že je. Jo. Můžu kameru jít, nejde kameru mě. Dible. Kameru svojí mámu. Dělá taky dělá. Tak, dobře.